Ahoj Davide, pamatuješ si, jak minulý rok bylo předávání cen Grammy? Ano, pamatuju si. To bylo dobré, že? Docela ano. Tady to bylo taky dobré. No, to už si moc nepamatuju. 7A si pod jejich vlastním vedením připravila pro nás vystoupení ohledně předávání cen Grammy. Pravda, trochu jim s tím pomáhal pan učitel Beneš. Nyní přivítejte ty nejlepší moderátory na světě, Lucku Buršovou a Tomáše Davidíka. Dobrý den, milí diváci a milé divačky. Já jsem Tomáš Davidík a společně se svojí kolegyní Lucí Buršovou budeme uvádět tento večer. Vítáme vás na předávání cen Grammy v Satalicích 2017. Aby bylo možné hodnotit jednotlivá vystoupení, máme tady hvězdnou porotu. Velmi úspěšného a několikrát oceněného choreografa Jakuba Kotlána. Celosvětově známého kritika Křišťofa Novotného. A světoznámou zpěvačku Adele Lukášovou. A jako první už přivítejte Nicki Minaj, Arianu Grande a Jessie J se svým obrovským hitem Bang Bang. Děkujeme a já poprosím Adele Lukášovou, aby nám toto vystoupení ohodnotila. Mně se strašně moc líbila ta atmosféra, kterou se tady navodili, bylo to strašně krásný. A nyní vystoupí operní duet Andrea Bocelliho It's Time to Say Goodbye. Zkrátil. 1-2 sekundy úplně stačí, ať tady nestrácíme čas. Děkuji. A jako třetí a zároveň poslední přivítejte skupinu Spice Girls nejpopulárnějším hitem Wannabe. Tak mě se na tom vašem tanečním vystoupení nejvíce líbily vaše neskutečné, živé a skvělé taneční kráce a figury. Moc se mi to líbilo. A jelikož už se blížíme pomalu ke konci, tak dáváme porotě pár sekund na to, aby se rozhodla, kdo zvítězí. Ceny Grammy v Satalicích 2017 vyhrává skupina Spice Girls Wannabe. My už jsme tady úplně na konci. Děkujeme vám, že jste s námi strávili celé předávání a doufáme, že se zase někdy setkáme. Na shledanou.